Activate. Hip-hop na street culture. Peace, one love. Zdravím všechny posluchače rádia streetculture.cz. Tohle je náš pořad Mrakodrap, volume 5. A právě vyjíždíme výtahem do 5. patra, kde se nachází speciální místnost, a to je nahrávací studio. Mým dnešním speciálním hostem pro tenhle ten pořad bude člověk a osobnost, producent, který se jmenuje Tom Digas. Je to člověk, který produkuje hip-hop od roku 1998. Je to člověk, který se zabývá hip-hopem a vyprodukoval spousta kapel a spousta interpretů. Je to člověk, který vlastní své nahrávací studio. Nahrává tady hip-hop přes multižánrové hudební produkce až po extrémní metal. Mám pro něho nachystaných 10 speciálních otázek. Zeptáme se ho na všechny důležité informace, jak začínal, co dnes dělá. Tohle je náš pořad Mrakodrap, volume 5 a můj speciální host. One love, bracho, peace, zdravím tě, Digas. Čau, Čengu. Vítám tě v pořadu Mrakodrap. Jo, díky za pozvání. Hele, hnedka ze startu ti dám velice zásadní otázku a ta otázka zní, kdy jsi začal vůbec poslouchat americký hip-hop a co tě vedlo k tomu, aby jsi začal v té době produkovat hudbu, vytvářet a skládat? Řekni mi o tom víc. No, takže já jsem to začal do sebe dávat někdy asi kolem roku 93-94, kdy se vlastně na moje uši dostala nahrávka od americké skupiny N-Trax a jejich písnička s naprosto kultovní hip-hopovou kapelou Public Enemy Break the Noise, která mě tak dostala, že jsem si sehnal vlastně jak nahrávky od Anthrax, tak i nahrávky od Public Enemy a přes Public Enemy jsem se dostal k takovým interpretům, jako je Ice Cube, Ice-T, Snoop Doggy Dogg, Onyx, DazFX a víceméně mě ta hudba pohltila. A když jsi vlastně začal vytvářet hudební produkci, co ti k tomu vedlo? Líbila se mi tam ta svoboda, že si vlastně v té hip-hopové muzice můžu dělat, míchat různé hudební styly, jaké se mi zlíbí, prostě do toho beatu, prostě to mixovat, tak jsem se pídil, jak vlastně to ti kluci v té Americe dělají. No, takže jsem získal nějaké informace a víceméně jsem začal patrat, kdo v okolí by mi mohl s tím pomoct, tak jsem narazil na legendárního DJ, který měl vlastně vlastní diskotéku, jmenuje se Vladislav Klouček, a.k.a. Master G. Zdravíme. Jo, čau, Vladě. Který vlastně mi maximálně strašně hodně s tím pomohl, jak finanční podporu, jak radama, jak samplama. Vlastně s nás byl tým, který to vlastně začal dělat, no. Takže to byla old school doba, na kterou si velice pamatuju. Tohle to je náš pořad Mrakodrap a můj speciální host Tom Digas. Tak na začátek si dáme přímo otevírák z rámci jedničky od Daze, přímo s názvem Rhyme Street. Nastupuje Rhyme Street a ten, kdo z vás to neví, ať se podívá do oblaka, tam se mu to zjeví, je to tady. Takže všichni pojďte a vůjme do toho, energie půjde z našich mozků do vás, půjde do noho, poslouchejte ten beat, to co se do vás vejde, poslouchejte a čekejte, co tady z toho vzejde. Přichází DAS, všichni kolem mě přichází taky, nejde nám o nic jiného, než sundat komerční braky. R-I-M-I, U-L-I-C, jsou tady, hned po narození umírají hlady, horké hlavy, neotačejte se ku nám zády, je tady hodně věcí, které nám společně baví. Digas, W-R, DBS a J a DAS, každý má jinou pozici, každý má jiný hlas. Já a Jay, mluvíme o B.O. DCK side, tam dva zase budou W.R. a Digas. Zvát Rhyme Street je to, co chybělo české scéně. Rhyme Street, více umění, více peněz. Rhyme Street jde hlavně o rytmus a verše. Rhyme Street přichází a zůstává věčně. Rhyme Street je to, co chybělo české scéně. Rhyme Street, více umění, více peněz. Rhyme Street jde hlavně o rytmus a verše. Rhyme Street přichází a zůstává věčně. Rhyme Street jde o muziku, hip-hop, policia, s ní spojené prachy, do jistce české scény, jde o vzestupy a krachy, jde o potírání lži, otáčení se pravdě čelem, každého kdo mluví bez ostychu o věcech kolem berem. Rhyme Street je všechno to, co vidíš kolem sebe. Rhyme Street je pevná zem pod tvýma nohama i nebe. Rhyme Street to je
gangsterem by hip-hop souly funky. Rhyme street vidíš na ulici, hlavně ty špatné stránky. Peace, měl jsem ten pocit a budu ho mít dál. Že posledních pár let jsem tady jenom spát, tomu je konec. Počíná se nové pochadění, ulice se postaví na nohy a všechno se v ní změní. Je tu Das a jeho naprosto první solový projekt. Odraz jsou startovní čáry, počátek prvního boje. Procházím se nezjištěji uprostřed nového pole. Mám zkušenosti s tím, že jednou jsem nahoře, jednou dole. Hip-hop je pro mě tým, čím pro Willis je filmová role. Mikrofony tím, čím pro golfového hráče hole. Chci mít před sebou, mají za sebou brance a někoho u nich. Před sebou své lidi, Boriu, Manuzovi, u nich. Chci mít arzena, všech jinou, fleše, po rapě, to jsou věci. Chci být i u nich vůči debilů, má stupidním kecům. Ale je to tak trochu problém, protože nastupuje Rhyme Street. A hlavní poslední této skvoty, všechny zmrdy zazdí. Rhyme Street je to, co chybilo české scéně. Rhyme Street, více umění, více peněz. Rhyme Street je hlavně o rytmus a verše. Rhyme Street přichází a zůstává věčně. Rhyme Street je to, co chybilo české scéně. Rhyme Street, více umění, více peněz. Rhyme Street je hlavně o rytmus a verše. Rhyme Street přichází a zůstává věčně. Začalo to v 91. když se mi dostala do rukou Apokalypsa Public Enemy. 92. 3. 4. a nic se nemění. V té době jsem si připadal, jak bych byl sám v téhleté zemi. Jako bych já a jeden můj brácha tady byli jediní, kterým ovládal mozky. Hip hop, kteří ho vůbec znali. Ty záležitosti jsou jak kdyby rap s nás ufacovali. Brali nás jako nic jiného, na světě ovládali náš život. Na disco filmních pasbách jsme prosili DJ a kusky hip hop. Začalo to ovládat naše oblekání a taky tanec. To jsme ale ještě nevěděli, co vlastně máme. Hip hop nás učil dívat se na svět bez růžových brýlí. Učil nás procházet životem v ulici, kde jsme žili. Byli jsme tím unášení a život procházel mimo naše smysly. A do naší mysli se začala vkládat myšlenka o vlastním velkém plánu. Líny ulice překročili bránu. Jo, Rhyme Street je to, co chybělo české scéně. Rhyme Street, více umění, více peněz. Rhyme Street jde hlavně o rytmus a verše. Rhyme Street přichází a zůstává věčně. Rhyme Street je to, co chybělo české scéně. Rhyme Street, více umění, více peněz. Rhyme Street jde hlavně o rytmus a verše. Rhyme Street přichází a zůstává věčně. Rhyme Street. Ano, ano, tohle to je single Rhyme Street, tvoje první věc a právě tenhle ten single mi dal velice šťávu, abych se tě zeptal. Na Rhyme Street Squad je to legendární kompilace, která vznikla v 90. letech. Ty jsi byl toho všeho producent. Řekni mi, jak vzniklo Rhyme Street, kolik mělo členů a vyjádří se mi k první kompilaci Rhyme Street a Rhyme Street Volume 2, jak to celé probíhalo? Jo, dobře, právě jak jsme teďka tu písničku poslouchali, tak samozřejmě probíhla mi nostalgie, víceméně to byla moje první písnička, vlastně první spolupráce s nějakým rapperem, byl to Das, kterého tím také zdravím. Na to, že to byl první pokus, tak si myslím, že se to dost povedlo na tu dobu, je celku dobré. No jak to bylo? No samozřejmě s Vaďou Kloučkem jsme se učili, jezdili jsme po různých veletrzích, prostě pídili jsme se po tom, jak to dělají, čím to dělají, kupovali jsme různé samplery a samozřejmě se na to, protože měl Vaďa vlastně diskotéku, tak se na to přicházeli tam lidi, nabalovali se na to lidi, prostě co mají stejný zájem nebo stejnou chuť to dělat, jako rapovat. No tak nakonec vlastně jsme udělali Rhyme Street Squad vlastně s Dazem, že jako s Bohumíňakama, jsme měli takovou alianci, bych to tak řekl. Ano, ano. A dali jsme dohromady prostě nějaký, s Vladou jsme udělali nějaké bity, nějakou produkci, pak jsme to šli do T-Sonic nahrát. Nenahrávali jsme to jako najednou, že jako jsme se týden zavřeli ve studiu a nahrávali to. Všechno bylo spontánní, prostě jako kdo měl text, já jsem měl muziku, sešel jsem se u mě, on to převedl, já jsem dal tomu razítko a do studia. Ve studiu to byl taky víceméně taky freestyle a v počítači to byl taky freestyle, protože všechno se muselo strašně stříhat, protože to ještě jako ti kluci vlastně tež do toho vlastně nastoupili, že jako
než nevěděli, jako, jak to má vypadat. No a tak vlastně vznikla jednička, no. Řekni mi vůbec, jak jsi prožíval tyhle ty celé dva díly, tyhle ty kompilace? Jednička a dvojka, jo? Ano. Já jsem to bral jako... Já jsem vlastně v té době se mi vlastně rozpadla jakby moje metalová kapela, tak jsem víceméně neměl co dělat, tak jsem to bral spíš jako součást mého života, vlastně s těma lidma, nás bylo kolem 30, jo, takže vlastně s těma lidma jsem byl skoro každý den, že, takže vlastně to byla součást mého života, prostě normálně chodit do práce, muzika do práce, muzika do práce, muzika. A právě teď mi řekni, jakou jsi přichystal pecku z Drum Street Volume 2, kterou nám chceš teď právě pustit. Vybral jsem song od Killa Zombie, uskupení, které si založili WR z Kea Side, Collage, v té době si říkal Mexico, Papa Fini, v té době si říkal HC Filmy Reporter, song jsme nazvali Tigři z Moravy a vlastně to je song, který my jsme v té době ujížděli na metalu, tak jak jsme poslouchali jednou Public Enemy, jaký jejich starší album, tak vlastně hned první písnička na tom albumu, nebo druhá, prostě nás zarazil, že Public Enemy prostě zebral naprosto geniální riff od Slayer a udělali na to naprosto peckovní hip-hopovou záležitost za ten riff. No a jsme si řekli, no tak proč bychom to my nedokázali, když to dokázal Public Enemy, no tak jsem vybral nějaký riff od Slayer a udělali jsme si to taky. Killa zombie, killa zombie, killa zombie. Kill a zombie, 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 kill a zombie. Nastupuje těžká váha, paparazzi, ano, to jsem já. Nastupat se reportážu ovadám za jedna. Tam, kde jsem já, ty to víš. Tam není lehko brachu utéct, jestli mě pochopíš. Tak doufej, že budeš v šoku nebo v prdeli. Vždyť to je jedno, hlavně žijte veselý. My jsme šílené bomby, kill a zombie, represent show. Hardcore a porno držíme při sobě. Babou, prachy nemáme, sereme na to radši maserky. Píchavé, jsme bílé orgie. A já jsem rád, že jsme jací, jsme ty debile. Co s tím neděláš? Nic, jenom čumíš, asi tak zavidíš tu naši náladu, tak pojď mezi nás. My nejsme vystraní, hej, páni, líbím se vám, co říkáte. Na mě jsem kus chlapa, nebo ne, to teda jsem. Nezáleží, kde jsem, freestyle mě doprovází. Tam v Ostravě, tam v Karviné, i když jsem v robotě, prostě všude tak, co říkáte. My jsme tygři, pekne noci, nadávete, tak mi jste ochranné křídla ovládáme. Skončte, zpaté řeky, přidejte se jde naši kultuře a vemte si podňák a velkou kupu filmu. Ha! To jsme celé my, tygři z Moravy. To jsme my, tygři z Moravy. Jo, jo, šílené bomby, já Tony Pinochet. Nastupuju tady, chodím tady ulicema. Pozoruju lidi tady v Kia nebo v Ove. Jsem šílený, sociálka platí jak může voje zabíjat ke smysli. Bez maturity kde jsi, nevěděl jsem kudy mám mít. Chodil jsem jako amigo, ale teď jsem poznal lidi, kteří mě krásně zkazili, kteří mají všechno v prdeli. A vidí hodně dopředu, hardcore je veselý. A do vašich hlav cílí těžká realita, jste v prdeli. Nový opět vystoupil ze skurvené nuly dopředu. A hodně věcí pochopil, už nejsem u ledu. Já tady vonanuju, když ty samply do uší se mi vlezou. Všechny rytmy a taky všechno kolem nich. Všechny šílený keci, už nejsem nudný mník. Už se dokážu odvázat a ti, co mi dobře znají, to můžou dokázat. A posledná, když se rozjede na tu ačku nejvyšší, všichni se mi padají, nestačí to fotit, to je ve vrcholení. A žádná Viagra tu mu nepotřebujeme. My jsme stopořená panda a víme, co chcem. To jsem já, to jsme celý my. Tygři z Moravy, tygři z Moravy, to jsme celý my. A se vám představím celé plné krásné, moje heslo zní. To se radši udělám sám, také jsem prase, ale jak žádný inteligent. Ale rebel nad rebeli, seš z toho v prdeli, tak se vyhu, uvolni. A pak ti vyhoní a pak mi zavolej na mobil, jak to dopadlo. Jsem digitální muž, v rozkluku mám velký nůž a s tím robím ulety, jsem jak časovaná bomba. A není všechno, šílená plomba, po ulici proháním se a hledám inspiraci, velké varování, tam kde jsem já, tam kde jsme my. Run Street Killa, šílené bomby, jestli chcete své dcery mít naprosto pozadku, nechte je radši doma, lepší dobu rázu, ale jestli chcete, aby si trochu užili, pošlete je na adresu, PC Records, a oni uvidí, haha, to jsme celý my, Tygři z Moravy.
Moravy, ty jsi z Moravy, časované bomby, bílé orgie do prdá. Jsme šilení, respekt musí být velký. Horníci a děti, je čas na legraci, starosta to platí. Bavte se, šerte a oralujte a pamatujte, to je vaše rodina, kdo je vaše rodina? Ha, jo, dobrý vás, jasaj. Reprezent čo? Tak to hovoro! Kila zombi! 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 Kila zombie. Takže tohle to je Kila, můj speciální host Tom Digas. Hele kámo, chci tě zeptat, na Ram Street Volume 3, jak to celé vůbec probíhalo? Vím, že tahle ta deska byla raritou na české hiphopové scéně. Řekni mi, jak to vůbec celé vzniklo, Ram Street Volume 3? No, po dvojce byla taková menší pauza. Jako ne, že bych přestal dělat jako hudbu, nebo to dělali jsme, jako, a už to bylo takové pomalejší, takové volnější. Víceméně trošičku byly samozřejmě i finanční problémy, jako nebylo prostě nám dáno nějak vydělat peníze z toho, co jsme udělali, aby jsme udělali trojku, ale zasahla vyšší moc, že se Vladovi Kloučkovi ozvali lidi z nějaké reklamy agentury, co natačili reklamu pro Sprite, že by si přijeli nás jako kapelu hiphopovou natočit a popřípadně by nás vybrali do reklamy na Sprite. Mám takový dojem, že to byl. Za měsíc později volali, že si nás vybrali, takže Vladě Klouček a vlastně kdo to byl? Druhý systém to byl, že? Druhý systém tam měli kluci to natočit, byli tam dva dny a vydělali si prostě peníze. Samozřejmě půlku si nechali kluci, že? Ale řekl jsem, že by bylo fajn, kdyby se z té půlky prostě zaplatila trojka. Tak jako samozřejmě nebyli proti a takhle vlastně vznikla trojka. Některé písničky byly už nahrané, už jako jakby půlka už byla nahrána jako předtím, půlka se dohrala a vznikla trojka. Takže víme, že Ram Street Volume 3 zasahlo spousta lidí, mělo spousta fanoušků i spousta hejtrů, ale právě tím, že to bylo takhle velice známé, tak se tahle ta věc jakoby rozpadla. Řekni mi, proč se to vůbec stalo, kdy šel svojí cestou, nebo jak vlastně probíhalo, že Ram Street Volume 3 zaniknul? Ram Street Squad skončil tak, jak spontánně začal, tak i spontánně prostě skončil. Prostě každý si šel svou cestou, jak si řekl, tam není skutku dodat jako. Dobře, v této chvíli nám prosím tě pusť single z Ram Street Volume 3, které si opravdu velice ceníš. Dobře, pustím. Tak poslouchejte. Vždyť pár rád ti dám, rádio kamaráde. Pár rád ti dám, pár rád ti dám, rád. Začínám otázko, proč se to vlastně děje. Proč mi nevěříš, tohle to ti bracho neprospěje. Uhaníš se sám. Na všechno máš dost, už jsem to řekl tisíckrát. Tak řekni už dost, vždyť je to blbost. Ty to moc dobře víš, proč se trápíš, utápíš. Nevěříš mojí radě, vždyť já chci pro tebe jen dobro. Ne vidět, jak sám sebe zabíjí. To ještě pomlč a vyslechni má slova, nikdy si nedal zjíst. Skončíš tom znova, vždyť rodinu máš, vždy dostával jen lásku. Nevěříš, bracho, povstaň, jsi jen lovka. Tvůj život není hra, dýcháš jenom jenou. Jednou přijde den, už se neuvidí se mnou. Tvé kroky jednou dozní, co budeš dělat sám. Ztratíš se, odejdeš na věčný čas, jsi tam. Tak to jo, taká jo, tak to jo, taká jo, tak to jo, taká jo, tak to jo, taká jo. Život máš. Hodně věcí prožíváš, já chápu, ale? Jednoho si váš člověk s otevřenou duší, který si váží tebe, tvoje mysl není čistá, to jediné mě jebe, chci jen trochu pochopení a kapu naklonosti, vím, že jsem jediný, co keca matě hostí den co den. Slyšíš stejné keci, jenže já jsem anděl strašný bytek, jsou jen malé věci. Tvůj život není hra, dýcháš jenom jenou, jednou přijde den, už se neuvidí se mnou, tvé kroky jednou dozní, co budeš dělat sám. Ztratíš se, odejdeš na věčný čas, jsi tam. Tak to jo, taká jo, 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 nebylo to jednou,
pětkradaní stokrát. Jsi můj jediný bratr, tule ruchci s tebou dohránen vyhrát. Já tudy vede správná cesta. Žiješ jenom jednou, pořád se ti něco nezdá. Já vím, chápu, respektuji tvoje přání. Svět je tak průzračný, všechno je vmání. Ale fetování sání pukání v určitou dobu smrti zavání. Ani nejslitování, než si kdo zdávání. Otevři už oči, podívej se kolem, co pak nevidíš ten děs. Kratší horem, dolem další amen zasměl. Kde si vdáli, umře člověk hloupý, slabý, tak malý. Jednou dotlučete srdce, skončí moje trápení. Snažil jsem se, to zkrach smrt systému. Pění ta vina, není moje, padá na tvou hlavu. Tvůj život skončil, že jsi v setě sebe vrahu. Skončil další život, odešel další hrdina. Ve světě iluzí, tik-tak, dozněla jeho hodina. Tvůj život není hra, dýcháš jenom jenou. Jednou přijde den, už se neuvidí se mnou. Tvé kroky jednou dozní, co budeš dělat sám. Ztratíš se, odejdeš na věčný čas, jsi sám. Tak to, jo, tak a, jo, tak to, jo, tak a, jo, tak to, jo, tak a, jo, tak to, jo, tak a, jo. Tak to jsem vybral písničku pod názvem Pararat, co naspíval druhý systém. Myslím si, že to byl vlastně takový vrchol jejich kariéry, že Čengu, že? Oni to vlastně pomohli v té trojce, tak jsem vybral. Velice kultovní. Hele kamo, ty jsi začal v oldschoolové době, vím, že jsi měl doma své nahrávací studio. Ze svého nahrávacího studia jsi se dostal do profesionálních prostorů, kde jsi otevřel své vlastní nahrávací studio Tom Digas. Řekni mi, jak to celé všechno začalo? To je pravda, samozřejmě neměl jsem v té době peníze na to, abych si prožil nějaké své prostory, tak jsem všechno dělal doma u rodičů. Rodiče měli strašně velkou trpělivost, že vlastně co to snašeli, tam by někdy bylo i 20 lidí. Jako prostě tím je zdravíme. To bylo jako, moje rodiče zdravíme. Ano. Že si zaslouží maximální respekt za to, jak mi pomohli. No jak jsem říkal, no prostě už to bylo neúnosné. Prostě už tam prostě chodilo hodně lidí, kraval, že prostě furt furt muzika, furt to dunělo. Tak jsem si řekl, že rodiče už si zaslouží ten klid, tak jsem se pohlížel po jiných místnostech a opětovně tomu pomohl osud, kdy vlastně jeden můj známý vlastně pouštěl nahrávací studio prostory, tak mi vlastně zavolal, jestli bych to nechtěl po něm převzít. Tak jsem samozřejmě souhlasil a založil jsem si vlastní studio. Samozřejmě, jak jsem říkal, neměl jsem peníze, tak jsem zase potřeboval vlastně nějakého společníka, kterým se mi stal dobrý kamarád od Vladi Kloučka, Richard Kampf, kterého taky tímto zdravím. Čau. A vlastně mi taky s tím nesmírně pomohl rozjet vlastně první karvinské nahrávací studio. Tohle to je pořád Mrakodráp, volume 5 na radio streetculture.cz a mým hostem je Tom Digas. V období, kdy se zrovna netočilo pro nás Squad, tak členové dělali svoje solové alba. Vybral jsem písničku Časy od HC Finneho reportéra, k kterému je i videoklip, který v pohodě najdete na YouTube. Lepší časy, lepší, každý z nás chce mít, že budem práci mít, že budem dobře žít, že budem bohatí a krásný ženský mít a naše děti budou krásně žít. A cítím, že se pozitiva vytracejí, asi je to proto, že život není peříško, že nic není zadarmo, tak musím vzít kurpač a lopatu a postivě vydělávat děcku na tričko. Čistá, aby vypadalo maličko hezký, stačí tak málo a časy vypadají o poznání líp, lidi se ti nebudou už smát, časy naše už nevrátíš. A tak já vzpomínám na ty časy, kdy jsme se s kamošema setkávali na schodech. Potom co všechno provedem a že si sami zařídíme lepší životy a ejhle. A tak já vzpomínám na ty časy, kdy jsme se s kamošema setkávali na schodech. Představíme o tom co všechno provedem a že si sami zařídíme lepší životy a ejhle. To není projev pana normality, to je život, který už je daný. Takže ty si myslíš, že budeš bohatý a tak se prostě mýlíš. A ty to víš, a ty to kurva víš. A doufáš, že se to změní a staré časy nezměníš. Děláš proto všechno, co můžeš, proti osudu bojuješ. Sereš se, kde můžeš, nadáváš, kde můžeš. Jdeš, dokud bunavu nespadneš. A život už je daný a naše mami nám pomáhají. A tátové dobré rady dávají. Oni věděli, že život je krutý a jenom pár chvíl dělají za lidi šťastný. Chceš vědět, jaký? Třeba když se nám narodí krásný děti a my te vzpomínáme, jaký to bylo v mládí, když jsme dělali lombardy a byli jsme šťastní, jo. A to byly ty časy, to byly ty časy, to byly ty časy. A tak já vzpomínám na ty časy, když jsme se s kamošema setkávali na schodech. Potom to všechno provedem a
že si sami zařídíme lepší životy a ejhle. A tak já vzpomínám na ty časy, kdy jsme se s kamošema setkávali na schody. Kecali jsme o tom, že všechno provede a že si sami zařídíme lepší životy a ejhle. Jenže čas plyne dál, vzpomínky zůstávaj. Ne, není to tak málo, ba naopak. Jenže kolikrát si v životě je ještě budeš vzpomínat, co jsi mohl mít a co ne, co ne, co ne. Čas plyne dál a ty bys mě vzpomínat, co jsi zažil, abys nevzpomínkat. Jsi trošku užil, přítomnost, realita je daná. Odjak živá, odjak živá, jsem a tam a dívám se, jestli je mi budoucnost nakloněna, možná. Snažím se dělat to, co mi osuda a povolí, možná. Snažím se vytěžit toho, co nejvíc, možná. A měl jsem svůj začít jinak život, možná. Já se potom nepídím a spekulace neřeším. A žiju, já žiju a doufám, že dlouho budu. Je to pro mě důležitý, chci po sobě nechat nějaký skurvený šity. Jenže posud čas rozhodnou, co a jak. Čas teče dál, nejde zastavit. Vím, jednou budu starý cip. Do té doby budu prezentovat sám sebe, svůj styl. Mám toho hodně ještě co říct. Moje životní story ještě nekončí. Jenže čas nejde zastavit. A ty to víš, a ty to víš, ty to víš. A ty to víš. A tak já vzpomínám na ty časy, kdy jsme s kamošema se setkávali na schodech. A kecali jsme o tom, co všechno provedem. A že si sami zařídíme lepší životy a ejhle. A tak já vzpomínám na ty časy, kdy jsme se s kamošema setkávali na schodech. Kecali jsme o tom, co všechno provedem. A že si sami zařídíme lepší životy a ejhle. A ejhle. A ejhle. Digas, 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 chci si tě 100% zeptat a vím to, že jsi hodně bral americké a kapely a dělal si na to svoji produkci. Řekni mi, co ti to vlastně přineslo, jakou zkušenost si na to měl. V té době internet nebyl tak rozšířený jako dnes. Vlastně byl trošku problém se na ty kapely, ale jak jsem říkal, vlastně můj kamarád Vaďa Kouček měl rozsáhlou vinylovou sbírku amerického hiphopu a vždycky, jak měl ty singly těch amerických raperů, tak na druhé straně byla vždycky a kapela, instrumentálka a kapela. Ano, ano. Tak my jsme to vlastně přehrávali do počítače a vlastně, jak jsem měl ty a kapely, tak jsem řekl, proč bych neudělal na to svoji muziku? Ono, abych byl upřímný, více se mi líbí americká flow, americký rap, než vlastně čeština nebo český rap. Přece jenom ta muzika je jejich, jako co si budeme namlouvat. No tak jsem zkusil produkci do toho. Jakou písničku z tvých speciálních remixů nám dnes tady pustíš? No, mojí srdcovou záležitostí je Lost Boys. To je vlastně kapela, nevím, jak dlouho hrali, 5 roků, 2-3 alba měli, že? Mm-hmm. Pak toho jednoho typka zavřeli, za to, že vykradl banku, nebo co to udělal. No tak jsem vybral Lost Boys. No, poslechněte si Lost Boys. Pustíme si track Lost Boys v podání Digas produkce. Straight from Cop Killer Queens, a juvenile named Jack. At the age of 17, know this kid Jack started slinging crack. He's on the roads to the riches, bagging bitches. He's in clubs, taking pictures, drinking finger, always itches. His lifestyle is buck wild when he chow. Got the shorty named Val, she stays on the air. He started slinging at the age of 17. His heart's made of steel, kid, his mind full of green. He got his first sound, made the grand 400. Rebuild to get fresh, he got the bills to be blooded. And with the leather G, he bought the leather O. You know, man, he's raking in the dough. He put his people down, cause say that's only right. For them to get cheese, Eminem is mad tight. Set up an organization, organized on the block. Nobody slinging on the block. Hey, yo, we got this lock on lock. And it's the lifestyles of the rich and the shameless. Some die with the name. Out in Queens, push the red Corvette. She's pumping weight in an out of state, license plate. See your lifestyle is straight. Wait, she's into licking shots, sticking blocks. Got a shorty on the team. The shorty's into picking locks, making cheese, taking trips cross seas, tilting up to date fashion. Cash they be stashing.
to Jeeps, got peeps stand on God roof. It's all the same shame, just a different name. Shorty sipping cane, just to maintain. My man did that thing, man, man. 20 bills off of a buck, 20 sack a person. Sounded rapper, yet the fiends kept coming back. I'm trying to put my lifestyle in order. The game's mad deep, I keep my feet above the water. Quarter bit, got a wife and kid. The name is hotter than the flame, so out the game I slid. So now I'm into making it with my men. I hustle with my style, cooker works with my pen. Mr. Cheeks representing the gutter. Freaky target and lied up my brother. In the game, you in the brain, and if it was cocaine, believe it, I'm your bae. Tell it up, Twister Boss Boys, go west. Ricky Toss, Ricky Toss, I'm pretty low. Lifestyles of the rich and shameless. Some die with the name, some die nameless. It's all the same game, all the same pain. It's all the same pain, it's all the same game. The lifestyles of the rich and shameless. Some die with the name, some die Takže odpalíme tenhle joint a odpalíme tuhletu speciální otázku. Řekni mi, kámo, v jakém programu hudebním jsi pracoval a v jakém momentálně pracuješ? Já dělám celou dobu v jednom softwaru a to je Cubase od firmy Steinberg. Pracuji v něm už strašně dlouho, dělám už v něm od první verze, co ještě byl MIDI sequencer pro Atari. Takže jsem prošel naprosto všema verzema, co Cubase měl. Taky mi řekni, jaké používáš hudební nástroje? Jako při tvorbě hiphopové produkce? Celkově, jaké používáš rád a hiphopové produkce, metal, co ti je nejbližší? No tak v hiphopové produkci víceméně využívám samozřejmě syntiaky, to jako hardwareové. Mám klapky, že? A používám tam kytaru. Nebo občas, jak nahrávám si nějaké kapely, tak tam jsou třeba si muzikanti, hlavně co umí hrát na dechové nástroje, tak je vlastně poprosím, jestli by mi nenahrali nějaké samply do nějakých písniček, oni ochotně přijmou, pro ně to je zajímavá zkušenost. Vypadá to tak, jak kdybych ty samply, mi tak připadá, jak kdyby to, jako si řekl, ty to někde ukradl, ale skoro jako víceméně skoro všechno je fakt poctivě nahrané, jako to od nikud není. Super, super, proto jsi mistr zvuku, jsi pan producent u mě a ještě mi řekni, znáš hudební noty? Ne, jsem naprostý samohuk. Takže tohleto je Tom Digas a nás pořád Mrakodrap, volumě 5 na rádiu streetculture.cz. Jedna z takových produkcí, kde jsem smyčky nahrával naživo, je písnička Pust si to od rapera Big R z domácího Inkognita. Haj svou pravdu, začíná něco nové, nová kapitola, nový příběh, protože ztráta lové, tohle ne, tohle mi nikdo nerozmluví, já jsem já, pravdu si hájím tak, jak nejlíbuji, vím a nejsem sám, za mnou stojí skyscraper label, a kluci, kteří ovládají hudbu, taky já, Biggie, Big R, město Karvina, černobílá postava, v srdci stále rodina. Pusti mu rap, pusti diga ze beat, ty ujeb na maximum volume a vychutnej si jídy. No tak pusti mu rap, pusti diga ze beat, no tak neváhej, pus play a vymaš ty shity. No tak pusti mu rap, pusti diga ze beat, ty ujeb na maximum volume a vychutnej si jídy. No tak pusti mu rap, pusti diga ze beat, no tak neváhej, pus play a poslouchej hity. Beatbox, beat i rap, no řekni mi co chceš, love za to nemáme a stále jdeme vpřed, protože Karvina, love vynáší je na černo fušky jak šefty s drogama, tohle mě vždy otočí zpátky,
Tahám to zpátky na obrátky, falešným MC s kolem krku vážu oprátky. Z matky neznačím tak namyšlené zprátky. Romantik, básnik, co nad hlavou má otázník. No zas nic, ujíždím na stylu bombasty. Fantastik, a když piju do něm, ty blázním. A proto hájím pravdu, a lžíte se straním. Je to Biggie, ha? Řekni co chceš, nemám na drbine, zajímám se o sebe. A proto tohle vše je tu jenom pro tebe. Když to ty nechápeš, prostě běž a už se k tomu nevracej. Trigger, řekni si co chceš, na můj styl je out, ale stále jsem tu já. Jsem Trigger, řekni si co chceš, na můj styl je out, ale stále jsem high. Pusy můj rap, pusy diga ze beat, ty ujeb na maximum volume a vychutnej si jdi. No tak pusy můj rap, pusy diga ze beat, no tak neváhej, pus play a vymaš ty šity. No tak pusy můj rap, pusy diga ze beat, ujeb na maximum volume a vychutnej si jdi. No tak pusti mu rap, pusti diga ze beaty. No tak neváhej, pus play a poslouchej hity. Další song, který je plně naživo, je v rytmu heavy metalu. Je to remix na písničku Ona On kapely Odboj z Příbora. Ona On, udáváme teletón, hiphopové oklání, tak chytím mikrofon. Já jsem on, NS, co dráždí mikrofon svým stylem, tabako pustím tam, asi tón od kluka, je severní. Hiphop řadu se řadím, jako MC Resident v LZT Baku, jako talečina výzva. Na půl bílá jsme hiphopová síla, co si svoji půdu hlídá. Jsme klub z našich městek a neříkej, že ne, ne. Protože to tak je a jestli ne, ta ukažte, po co jde. Ta ukažte, bo hejzl dožre a mor. A celá hodina vám ukáže, začne toho, začne toho kód. Bacha, to je stopy orska, o, míra mod. Ona on, udáváme tenhle tón, hiphopové oklání, tak chytí mikrofon. Stavě časné posluchače z Ostravy, Brna, Prahy. Jiný slang, jiný rap, instrumentální skladby. I když jsme stejní, jeden jako druhý. Začali tu kolovat rapový prudy, ale na ně já seru za svým si dal budu. Já mám svou kapelu a snažit si dal budu pokračovat se s tou svou. Dolu či z hůru, posluchač posoudí, jak na tom budu. Odboj nechce nudu a ani prudu. Sílu geta nezná, nějaké vůdu. Abych po nocí budu osobnosti rapu českého. Celé se klepu na dveře, čekám kdo že mi otevře. Dveře ve studiu těžký jsou, kurva otěže. V domu mládeže, na nádraží, kde si v parku oblíbené hity Montány. Na dalším vlaku ona on, udáváme teletón, hiphopové oklání, tak chytí mikrofon. Od Leon, hoří tady lampion, vítězný únor bílý, naše pole svílí. A chvíli krátíme si, tohle to chvíli, která atmosféru zvedá. Zvuky ruchy hledá, cestu sjednocení u každého hledá. Jako hiphop! Na ladiny zvedá, hledá téma, který je tady třeba jako saj, který na mé údání Stanečíka odpalil se nevěstu. Prodal jsem McCaffsy, už nebylo pro ní žádné místo. Smrt krouží blízko, krouží kolem supy, kteří jsou na se falešné. Tváře stále hrdí, ulice je moje kniha, která mě stále učí poznávat nové aspekty života. V mém srdci ona on, udáváme tenhle tón, hiphopové oklání, tak zapni už on. A zkus vydat nějaký tón, řekni celému světu, co tě sere, kdo tě okrádá, rychle. Zahuj do sebe kouř, pak to plavu v tom beatu Příbor show, Papa Dodge, ODBOE. Znamená být spontánní do rapový muziky. Ona on, udáváme tenhle tón, hiphopové oklání, tak chytí mikrofon. Jako doktor, hasič, zloděj nebo právník, mají svůj majetek, já mám zde svůj trávník. Ale kostky jsou vrženy na šachovým poli, bez růžových brýlí jsou černý, jsou bílí. Každý z nás, z vás je tím svým pěstcem. Život je někdy lépe, někdy těžce jako prachy. Kdyby tady ušetřit, tu chceš, že nekoupíš si nějakou drahou tu věc. Ale žijem jednou, že je drahá, to je kec. Ráno do stolu jdeš na věc, jdu na věc. Budu-li tady dostatečně prozíravý, náladu mi spraví melodie, tony hraví, cíle pravý, levý. Rap prostou stavy, který hraju tady, tony mi, stojím na zemi.
Hlava ledně propouští zvuky kolem ní. Zbytek mého já, mého území 100% ví, to, že je to být svobodný a slavný. Každý z nás je přeci něčím slavný. A tím, že něco opravil a hrál, ať už byla dáma, věž, pěšec nebo král. Ona on, udáváme tenhle tón, hiphopové oklání. Tak chytí mikrofon, ona on, udáváme tenhle tón, hiphopové oklání. Ona on, udáváme tenhle tón, hiphopové oklání. Tak chytí mikrofon, ona on, udáváme tenhle tón, hiphopové oklání. Tak zapni už ten on. Jo, takže tohleto je vzpomínková otázka zas pro tebe. Vím, že jsi ukončil spolupráci s Ram Street Squad, ale momentálně době jsi se opřel do projektu, který se jmenuje Skyscraper Label. Řekni mi, proč jsi vůbec založil tenhle ten label, jak to vůbec vzniklo a jaká byla v tom celá poenta? Já jsem ho nezaložil, já jsem ho spíš spolu založil. Vlastně já jsem měl ten napad už delší dobu, že bychom mohli rozjet něco obdobného, jak byl Ram Street Squad. A vlastně takovou iniciaci byl Danny, který vlastně přišel za tebou, že? Vy jste přišli za mnou a jsem řekl, jasně, jako proč ne, jako dobrý nápad, tak jsme to spolu rozjeli. Jako víceméně to jde o to, že aby se vůbec něco dělo, a protože tu je v Karvině spousta talentovaných lidí a myslím si, že nějaké sdružení, jaký squad je ku pospěchu věcí, aby si vyměňovali jak featuringy, názory, prostě nějak se doplňovali, nějaká strana, nějaké party, než když to dělá každý sám, tak to je tak, tak nevím, no prostě lepší být v kapele nebo v jaké skupině, že, než někde sám tam někde na svém písečku. Co, Čengu, že? Ano, ano, a řekni mi, jaká je tvá speciální funkce ve Skyscraper Label? Řekněme, šedá eminence? Ty jsi vlastně producent, masteruješ tyhle ty věci, řekni mi, jak se ti spolupracuje s klukama? Tak za tu dobu prostě, co to dělám ten hip-hop, tak ti kluci vždycky stali při mém boku, takže jsme se spolu vyvíjeli, takže teďka ta spolupráce je už prostě, dá se říct, fakt jako na profesionální úrovni, jako už prostě to už je fakt víceméně ty songy fakt všechno o napadu, jako tady už není žádný problém, prostě každý má svůj styl, což je dobře, já se snažím přizpůsobit vlastně jí požadavku těm klukům, no a tak prostě děláme songy, no, fungujeme, produkujeme. V pohodě jsem pracuje s ním. Řekni mi za celou tu dobu, co funguje label, kterou písničku by si nám právě tady chtěl z tohoto projektu pustit, kterou si ty vlastně vytvořil, nahrál a zmastroval. No, určitě to bude asi Hip-hop nás neživí. Takže Hip-hop nás neživí v podání producenta Tom Digas, je to člen Skyscraper Label. Každý třetí den Bohu mine nás 6 hodin, dvojkoli pro vlak, tak to já zlobím. Jsem lagírník, lakuju z pistole, stříkám 3 dny 12 hodin, stejně chuja robím. Hip-hop mě neživí, neplatí moje šeky, hip-hop zůstane v ulicích na věky a v mém srdci taky, ale já potřebuju prachy. Mám svoji robotu, tak žádný strachy, říkám si, znáš tu větu taky? Tohle není město, kde se dějou nějaký zázraky, tady má každý na svých tlaních otlaky, všichni berou hypotéky na byty a baraky. Rap nie mogę żyć bez niego. Rap to moja pasja, ale wciąż mam chuja z tego. Nie zapłaci za mnie czynsz, nie zapłaci wcale nic. Dlatego wstaję rano, żeby do pracy znów iść. Czasem przeżywam tu stres, od rana do wieczora. Ale muszę, bo ważna jest każda korona. Ale nie nagrywam tylko z pożyczonym PM. Nie jestem raperem, z naklejką www. I patrz, mam swój dog tags od swej kochanej, na nim motto imię pseudo, które będzie znane. Na mych nogach noszę Nike, czasem Adidasy. One są symbolem tego, że są mi lepsze czasy, na to wszystko zarobiłem, ale swymi rękami i nie będę mówić dur, że nie chcę to słowami, ale na razie tak nie jest, rap nie jest zarobkowy, więc muszę już iść, bym do pracy był gotowy. Jej, jedna, dwie, hip-hop de, vychutnávam si tyle chvíle, pere są silne, připomínaj mi naše chvíle pilné. Každý měl velký sny, ale nedostal se tak daleko jako my. Zatím nás hip-hop neživí a každý máme tu svou krizi. Snad jenom finanční problémy zmizí a budem dělat rap podle svého. Nebudem poslouchat nikoho,
Naše tvorba je dobrá a neobvyklá. Hlučná karvina, která je chudobná, věčně ožrala, pošichtě rozbitá. V tomhle kraji ti nic nedají, protože nic nemají. Hip-hop náš neznají. Neznají, neznají. Hip-hop nás neživí, jsme to, co jsme, to, co děláme my, tak nám dej šanci, ať se někdy stane to, co já chci. Hip-hop je jediný, je to můj cíl, který mě baví, proto rozdávám, platím svoje, i když se to nevrací. Hip-hop je život sám, je to způsob díky němu, od jak živa přežívám, a to je důvod, proč stále jedu. Hip-hop to kouzlo má, je to směr, který mě vede, a i když já zůstanu sám, tak bude u mě a budu to vědět. Hip-hop je život, víš, je to cesta, co mě vede, víš. Hip-hop nás neživí, ale dokud tu bude, tak tu budeme my. Rozdíl mezi pouzerem a rozdíl mezi mikecem je takový, že moje hudba vždycky byla ulice. Hudba neživí mě, ale stojí při mě. A ty pouzere z bohaté rodiny teď potěše volají mě do roboty, kde mi šef dává přes časy za 10 litrů měsíčně. Vyjebat se na to asi, skončím na pracáku taky jako ty. Budu prodávat svoje zboží pěkně na ulici, jako malá ryba ve vodě, dělám silové v pohodě. Do svojí hudby investuju, a to proto, že mám v sobě jiné cíle než brat Andru a bicie. Ty hibo prostě neživí mě a to je můj příběh. Hip-hop je hobby, a když love chceš, tak musíš začít robit, prachy jsou obrazem doby. Koncerty ano, festivaly ano, ale za to neobleču svoje tělo, je to dáno. Zahraju si basket a neřeším nájem, ano, jsem mladý, nefetuju, nemám zájem. Rap pro mě není banka, platinová karta, nejsem pasák, hip-hop není šlapka, hip-hop mě neživí. To je to drahé slovo, i když nikoho z nás neživí, tak je to stále ono. Žiju hrou jménem, neživí mě rodina a job. Pivo var, ostravar, od rana do večera robím. Pak pivo si dám, inspiraci zas mám. Třídím lahve na pasu, abych něco nahrál. Hip hop jsou pocity, pocity nevěnuji vám. Pro vaši podporu a lásku v hudbě to děláme. Hip-hop mě neživí a přesto dělám tracky. Je to věc, která mě od jak živa nutí přežít. Řeším si věci asi jako nikdy předtím, a pak stejně lidi neplatí za to, za co já platím. Přesto stojím za svým, dělám, co mě baví. Dělám to pro lidi, i když z toho nemám money. A tak pracuju za pár korun pro naši uniu. Šetřím love, které pak utopím ve studiu. Dělám to pro tebe, dělám to pro fans, dělám to pro vás, tak to po pořad se dočkám. Skyscraper label ti přináší muziku, pestrý styl pro širokou škálu publiku. Přinášíme hip-hop, i když nás neživí, a dokud tady půjde, tak tu budeme my. Podpoř to, zaplať to, uvidíš, co bude dál. Bude to větší, čím větší bude kapitál. Hip-hop na street culture. Hele, hele, kamo, trošku osobní otázka, řekni mi vůbec, kolik ti je momentálně let? Tahne mi na 37. 37, takže to je krásný věk, stále si vitální a to je super. Řekni mi, kamo, chystáš někdy v budoucnu nějakou producenskou desku, kde si vlastně pozveš různé interprety na tvoje beaty? Ten napad mám hodně, hodně dlouho, ale teďka z okolností dělám svůj thrash metalový projekt, kde vlastně dělám, nahrávám kompletně kapelu já a pozývám si zpěvaky anebo nějaké hosty na solovou kytaru, co mi dělají sola. Více mě teďka se věnuju metalu. Hip-hopová producenská deska přijde asi následně potom. A nebo bych se taky mohl dělat všechno najednou, tak není problém. Tak jako uvidíme, jak bude nalada, víš, jak to je, no, prostě. Jasně, nalada musí být inspirace. Ale jako určitě to je dobrý nápad. Už je by se to mělo skutečnit, a tak stál si skutečně. Já si myslím, že spousta lidí tě zná a že by o tebe chtělo, aby si je pozval na tvůj desku. Tvoje jméno je velice zvučné, Tom Digas. Tohle to je člověk, který pracuje na severní Moravě. Tohle je náš pořad Mrakodrap, volume 5. A tohle je Tom Digas a za chviličku si dáme společný fight. Pustíme si teď můj poslední produkci, kterou jsem nedávno dodělal. Je to song 73506 od Papa Veny.
7, 3, 5, 0, 6, to je moje krev. Z okem jde slyšet OKR rap. 7, 3, 5, 0, 6, to je moje krev. Z okem jde slyšet OKR rap. Rap, rap, rap. Dal jsem si odpůl, byl jsem nemocný. Teď zase skáču přes kaluže jako ponocný. Pro kterého je noc ránem a ráno nocí. Pro kterého den začíná přesnou půlnocí. Kdy se domů vracím jako na lete zombie. Kdy je král ten, který dává největší bomby. A potom hledá postel jako nevídomý v lese. Nevím, Jarku, jestli je to rokoko nebo se. Nese se stálý tajfun, co mi omlčí. Je to chtíč, ne, nikdo mi neporučí. A abych se zastavil, já chci jet dál. Jsem maniak, co hledá rapový grál. Yeah. A motherfucker shit. Sedm, tři, pět, nula, šest, to je moje krev. Z okem jde slyšet OKR rap. Sedm, tři, pět, nula, šest, to je moje krev. Token jde slyšet OKR rap. Jedu na koni, čukám kokosy jako zvíře. Hypochonder převlečený za havíře. Jsem o interou, neuhasíš vodou. Já narodit se v Karviné před 33 dobou. Nemám návyky z pracovního úřadu. Utekl jsem dřív, než se dostal na řadu. 7-3-5-0-6, to je moje krev. Z okem jde slyšet OKR rap. Rap, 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 rap. Jako štěk otců, jako raní kukrhání kohoutů. Plivu ti slova, dávám důraz na slabiky. Používám šamanské praktiky. Vyhrál několik soutěží z logiky, ale propadl na celé čáře z etiky. Promiňte paní, když jsem ve stresu, tak mluvím prostě na to učit mě novým oresu. Už je pozdě, opravdu věřte mi, cítím se z toho kurva jako naložený utopenec ve sladkém mostě. Promiňte pane, že chci cítit vaši toleranci. Možná proto, že jsem dostal do života druhou šanci. Postavil se, přestal se hrbit na rovnách. Chci, abyste věděl, že jsem nic zadarmo nedostal. Sedm, tři, pět, nula, šest, to je moje krev. Z okem jde slyšet OKR rap. Sedm, tři, pět, nula, šest, to je moje krev. Z okem jde slyšet OKR rap. Street culture. Řekni mi, v jakou dobu ty věnuješ produkci hudbu? Je to ráno, večer, odpoledne, v který čas? No teďka v poslední době někdy stávám normálně i v 5 ráno to dělat. Jako to ráno je klid, prostě příroda se probouzí, všechno se probouzí, je to taková ta nejlepší atmosféra ráno. Když jsem dělal večer, a to už mě moc přestalo bavit, a vlastně někdy dělám i celý den, jako někdy se třeba nějaká písnička protáhne třeba i na 2 dny, aby to stalo za to. Řekni mi, jaké je tvé největší moto? Dát v ten moment to nejlepší, co jde. A teď mi řekni, kamaráde, kolik vypiješ piv? Kolik snesu? Ano. Kolik snesu? Zhodou kolesti, včera jsem byl na svatbě, včera jsem to ani nepočítal. Na Jižní Moravě, já nevím, ty vole, 15? Já nevím, střípečky tam byly. Ale řekni mi, jestli by si se chtěl někdy zúčastnit nějakého zápasu jako wrestler a komu by si chtěl na ten největší suplex? No tak jako wrestlingový zápas bych chtěl mít s tebou, Čengu, to je jako jasné. Jako latím neuvažení 3 sekundy. No asi s tebou, no. A to by suplex, a ještě na připíračky, no.
Takže super zna připínačky, který si já přiznávám, který jsem už někdy od tebe asi dostal, že? Ale ještě ti dám odvetu, protože tě asi vyzvu za pár dní. Musím se na to připravit. A ještě mi řekni, kamo, než opustíš tuhletu místnost, řekni mi vůbec, kde ti lidi můžou najít, kde ti můžou kontaktovat, pokud by chtěli nějakou produkci nebo nějaký master, vůbec mi řekni, kde tě na webových stránkách můžeme najít. Tak web je jednoduchý, www.digas.cz, kontaktní e-mail je taky jednoduchý, digas@digas.cz. Pokud stihnete Digas chytit na ulici, můžete ho klidně oslovit. Je to nenápadný člověk, ale on se nezná, má v sobě velký talent. Byl to můj dnešní speciální host. Tohle to je náš pořad Mrakodrap, volume 5. A já se sama loučím. Tom Digas, kamaráde, měj se krásně, peace. Díky za pozvání, jsem rád, že jsem mohl pozdravit i lidi přes radio. Moje kamarády, co mi pomohli, známí. No díky, že jste to poslouchali. No a doufám, že se ještě někdy uvidíme, Čengu. Uvidíme se. Tvé nahrávací studio je krásné, obrovské, digitální, zvučně, prostorové. Nemůžu si pomoct, opravdu tohleto je studio na profi úrovni. A cena je tady taky skvělá, takže tohleto je pořád Mrakodrap. A můj host Tom Digas, loučíme se s váma, mějte se krásně. Peace. Čau. Na rozlučku si dáme poslední song, co jsem složil pro náš label Mrakodrap. A pořád žádná sláva. Hudbu cítím odmala, muzikantská povaha. Nebych, co je zatím hudba, je víc jak zábava. Emoce jsou základ pro hudební nápad. Abych si mohl na koncertu do vzduchu skákat. Dělám hudbu dlouho, pro některé jsem jak blázen. A stejně chodím na práci, jak podepisovat formuláře. Sedím a přemýšlím, jak z toho ven. Nechci sedět na místě, promarnit svůj sen. A tak jsem ti teď vysvětlil, jaký jsem teď já. Skyscraper label, pš, Pavel. O víkendu na večer, 18 hodin. Sraz Skyscraper ve studiu, vypnem si mobil. Každý povinně, dostaví se jinak je na vině. Točí mi další song, ať zas mají nervy všechny svině. Jmenuji se Ru a proto jsem tu. A neodejdu, dokud respekt a úctu s prachama nedostanu. Vím, co si zasloužím za námahu, když lezu nahoru. Ne žádnou podporu, chci ať stojíš pozoru. Hey, tak co ti je, nebuď na sebe tak zlej. Koukni na mě, jak jsem opravdový, poslouchej. Mám práci za 18, manželku za 20. Dělám všechno jenom pro nás, nesnažím se změnit svět. Mám roční dceru, pro kterou udělám vše. Stala se mi smyslem života, už vím, co pravá láska je. Mladý fotr, jak Vito Corleone kvotr. Začal jsem od nuly, jsem ze staré školy. Dělám, co umím, rád k vám mluvím. Vozím kočárek s malou, přebalím ji a nakrmím. Čekám na to, až se ozvete a pozvete mě na akci. Nečekej vážný ksicht, já mám rád legraci. Seru zmanipulované texty, běž do piče. Nebudeš mě cenzurovat, more, běž do piče. Jak chceš rap cenzurovat, hej ty, prosím tě. Nerepuju pro zipotizovaný davo, to nerepuju svoje slova svobodně o tom, co sere mě. Kravaťáci jsou na repu vydělávat, co to je. Rádi, aby chtěli hrát rapery, přiteplené. Právě jsem ti naboural stanici rapem z ulice. Běžím po schodech nahoru jak Kevin. Kam běžím, upřímně ani já sám nevím. Vítej v našem teritoriu, tady já vězím. Skyscraper, nová era, v ty kluky věřím. Rozdávám, nahrávám rapy jak debil. Podporu cením, bez ní by AC nežil. Inkognito studio, tam smíchávám ty bomby. Nezaprodaný rap, který z tebe udělá zombie. Pchám ten set, nezależnie co się stanie. Level up dla mnie to progres, kochanie. I ten legal, choć chciałbym dziś w undergroundzie. Zostanie na zawsze, kocham beat jak matkę. Każdy dzień jest dla mnie darem, nie blaskać. Tyle spraw zapisanych, sama prawda, sprawdź ma. Nie mogę się tego pozbyć, ten dar mam. Długopis i kartkę, jakbym na szczycie sam stał. Stawiam się mrakodrap, na ziem se lesk, topu jako chlad. Ochoń kolem sebe jako drak, czy to chladny jako chlad. Fakt, zahraj uki szachmat, pracowity jako padamak. Nieco naopak. Co pak?
že nevydávám album, ale ano. Ztratil jsem data, omlouvám se, přeji krásné ráno. Hájím svou pravdu, hájit stále budu. Nezmením z většiny, raději rozbíte mi hubu. Sedím doma v kanclu, mám puštěný počítač, držím v ruce ovladač, ze který vypínám a spouštím všechny kontakty, ze kterých mi chodí na účet výplaty Skyscraper. Vytvořili jsme společně tenhle label, snažíme se prorazit, naučit ty cíl dorazit. Ha, severní Morava, pěstí rozdává, stále je to zabava, pokud jsi moje krevní skupina. Jo, přijdej si k nám a budem rodina. Ha, roky mi utíkají, poznatky přibývají, starosti nabývají, život je unikátní, zůstávám zdatný vůči všemu, co se děje. Hraním svůj profil, budu ten, kdo se poslední směje.